Tak čau, tady tady ke Michal, vítám vás u tohohle speciálního videa a toho nebude nic dlouhýho a chtěl bych se strašně moc poděkovat jednomu uživateli, jmenuje se Johno003, teď se omlouvám, jestli jsem to zblbnul, říkám teďka jeho jméno, co má na Twitchi, protože je to, není YouTuber, ale je to streamer, má stream na Twitchi, on dal stream kanál na Twitchi, takže mu tam teďka do popisku tohohle videa hodí mi odkaz na ně, ale proč to je to tvořím, tak jak jste si jistě všimli, tak mě předevčírem vytvořil grafiku kanálu, čili profilovou fotku a YouTube banner, takže za to mu strašně moc děkuju a rozhodně teďka ještě na konci vám hodím obrázky, které mě poslal na Facebook, protože to je fakt pěkný a doufám, že se mu i tady to video bude líbit, doufám, že se tady to video bude líbit vám, no a já nevím, co bych ještě řekl. No, takže strašně mu moc děkuju, fakt, vážím si toho, cením si toho, je to pro mě neskonalá čest, že tady to pro mě udělal, no, a tohle bylo asi všechno, bylo to, říkám, neříkal jsem, že to bude nějaký dlouhý, fakt, to je krátký video, ale fakt mu strašně moc děkuju, je to nádherný ty obrázky, co jsou, to mě to v životě nenapadlo tady to udělat, jo. Buď to já mám ten, buď to já vůbec nemám fantazii, anebo ty lidi, ty, ne, prostě, já ani nevím, jak to říct. Prostě ty lidi musí mít takovou fantazii, mě by to v životě nenapadlo tady to udělat. No a k tomu ani nemám ty programy. Nevím, v čem to sice dělá, ale myslím, že to dělá nějak v Picasa. Nebo nějak tak se ten program jmenuje. Teďka nevím, prostě v nějakým programu na úpravu obrázku. To je jedno. Tak jo, tak já to zase tady to video ukončím, nebude to nic dlouhý a zase někdy. Ahoj.